Jsem vězněm svýho těla a chtěl bych pryč, jakože jsem v tom jenom já. Soudní líčení. Zahajuji soudní přelíčení ve věci ukradená kytara. Povolávám obžalovaného. Co nám k tomu povíte? Jsem nevinen. Jsem nevinen. Ticho, to říkají všichni. Povolávám obhájkyni obžalovaného. Tak, dobrý den. Dobrý den. Můj klient je nevinný. A jsem si tím naprosto, ale naprosto jistá. A máte nějaké důkazy? Mám to nevyvratitelný důkaz. Skebo. Musle. Tato muž to dokazuje. Slyšíte moře? Nebudu vám tady poslouchat moře. Slyšíte moře? Tak. Tato muž to dokazuje, že můj klient byl v době činu u moře a potápěl se. Zamítá se, s tím nesouhlasím. To není pádný důkaz. Nemáte nějaký pádnější? Přines vám letenku. Chcete-li? Ano. Chcete letenku, tak vám přinesu letenku. Zde. Letenka na jméno obžalovaného. Ukažte to rotě. Poroto. Jméno našeho obžalovaného, datum narození, ano, ministerstvo vnitra. Den i čas odjezdu. Jmenujete se Zbyněk Bruša? Řekneme. Tady máte? No, ne, počkejte, teď to je důkaz. To posílajme. Tak, co ten důkaz? Je to velmi, ale velmi složité a nejsem si tím celý. Tento důkaz není zcela přesvědčivý, proto se nyní s porotou odebereme do poradní místnosti. Pojďte. Teď. Teď cigáro. Dík, ty vole. No. Ty jsi si zapomněl zapalovat. Ne, já mám, počkej. Dobře. Tady máš zapalovat. Počkej, mi taky zapal. Má. Se ještě podpálí. Počkej, ale to nevadí, tak se to podpálí. Počkej. O, děkuji. My to skončili, veď? Jo. Kdyby měl právníka jsem měl. A to byl život ještě. Tady taková břečka kompedu. Jo, že to je docela chutná. Chutná. Z flašky z záchoda. A tak víš co. Tak to je lepší. Že jo. Já jsem měl ty domácí jídlo v restauraci pod barákem. Moje maminka vařila. Máš mámu? No i tátu. Mě vychoval kocour. Kocour! Vážně, řekni mi o tom něco. Miker se jmenoval. A povídej mi o tom. V botách, takových velkých. Já vždycky po něm musel vytírat, pak už jsem jedl jen dost plaš. Už tady sedíme jeden rok. On si připomněl, on tak bude. No, vy jste sedíme jeden rok. No ne, když jsi tam díky. Malý domů, ne? Jo, tam slyšel, co se dělali jsme. Já nevím, proč tam to jsem dělala. No nevím, aby jsme šli domů. Trošku zacháp. To čistí bude to od barvy. To od barvy? Já nevím, že se to někdo mal. Nebyl si to. Nespatříš světlo světa, nespatříš vůbec nic, jsem vězněm zlýho těla, chtěl bych pryč, jakože jsem v tom jenom já, jakože jsi v tom hlavně ty, rozpadem tvojí duše, ztratíme obavy.
Jmenuji se Ugi a chtěl bych vám říct, abyste nikdy nekradli králíka za 3000, nevyplatí se to. A já jsem Fugi, vychovávaný kocourem. Jako byl to drsný život. Ale kytaru bych ukázal znova. A za 500 korun ještě. Slavě dražší, no, tak všichni, no, to bych chtěla. Tak jo, tak se mějte a na chvilku se uvidíme. A kreďte jak nejvíce možno. Právě ne. Jak nás nepust? Nespatří světlo světa. Nespatříš vůbec nic. Jsem vězněm svého těla a chtěl bych pryč. Jakože jsem v tom jenom já. Jakože jsi v tom hlavně ty. Rozpadem tvojí duše Ztratíme obavy. baví.